Ahoj, vítej na kanále Let Me Gaming, tady Kyřak, já tě vítám u dalšího videa do série Do světa her a dneska se podíváme na nelítostného zabijáka příšer, lamače dívčí srdcí a ten, komu přezdívají Bílý vlk. Ano, tušíte správně, dneska si zrecenzujeme hru Zaklinač 3 Divoký hon. Začneme rekapitulací celé zaklinecké série, poté přejdeme ke třetímu dílu plus ke dvou DLCčkám. Takže se prosím usaďte a přeji příjemnou zábavu. Zaklínač je fantasy cyklus polského spisovatele Andreje Sapkowského. Cyklus je oceňován pro lehce ironický smysl pro humor a projemné odkazy na moderní kulturu. Hlavním hrdinou pros je Geralt z Rivie, který je povoláním zaklínač, tedy nájemný lovec nestvůr. V ději se mihnou i vedlejší postavy několika dalších zaklínačů. Sapkowský zobrazil zaklínače jako mutanty, kteří byli proměněni pomocí magie, mutagenů a jedů. Získali tak magické schopnosti a dalším výcvikem si osvojil také pokročilé bojové techniky. Své nadlidské schopnosti využívají především k boji s různými obludami a magickými tvory, kteří sužují lidstvo. I'm Geralt of Rivia, the Witcher. Toho bohda nebude, aby z tak dobře propracované knižní série neudělal někdo hru. A to se v roce 2007 povedlo polskému studiu CD Projekt Red. Zaklínač je počítačové RPG, vyvinuté jak již zmíněným polským studiem CD Projekt Red. Hra byla vydaná firmou CD Projekt Red v Polsku a Atari ve zbytku světa. Příběh se odehrává ve středověkém fantasy světě. Děj hry je zaměřen na zaklínače Geralta, který od začátku hry trpí amnézií. Postupně se znovu dozvídá o své slávě i o svých přátelích a nepřátelích z minulosti. Hra využívá Aura Engine od firmy BioWare. Po úspěšném prvním díle nás CD Projekt Red nechal dlouho čekat a v roce 2011 vyšel Zaklinač 2 s podtitulem Vrahové králů. Pro hru vyvinul CD Projekt Red svůj úplně vlastní engine, a ne jako v prvním dílu, kde byl použit silně upravený Aurora engine od firmy BioWare. Společně s enginem vývojáři změnili také soubojový systém. Hra také využívá fyzikální engine Havok. Zaklinač 2 Vrahové králů vyšel i na next-genové konzole Xbox 360 a PlayStation 3, ale o něco později než počítačová verze. Děj příběhu v Zaklinač 2 Vrahové králu úzce navazuje na události z původní hry. Geralt se stal v podstatě osobním bodyguardem krále Foltesta. Stejně tak jako v prvním díle si zde Geralt může vybrat svoji vlastní cestu. Což znamená, že vaše rozhodnutí bude mít dopad na zbytek hry. Konečně jsme se dostali ke třetímu a tudíž závěrečnému dílu ze zaklínačské série, a to Zaklinač 3 Divoký hon. Abych se vám popravdě přiznal, předešlé dva díly jsem moc nehrál, nýbrž jsem o těch hrách neměl vůbec páru a dozvěděl jsem se o nich až tehdy, kdy oznámili Zaklinače 3 na E3. No a tehdy mě tato hra tak nabudila, že jsem si počkal a 19. května, sice trošku odloženě, ale 19. května roku 2015 vyšel Zaklinač 3 Divoký hon. Hra sama o sobě je velice inovativní. Je vidět, že si CD Projekt Red dal opravdu záležet a tak to i dopadlo. Hra popisuje velké finále Geraltova příběhu. Hra má unikátní atmosféru a zapamatované postavy a drsné dialogy. Zaklínač má nezapomenutelné dobrodružství, hluboce propojené s jádrem příběhu, dechberoucí úvodní videosekvence, které představují pozadí hry. Vampire. Is it 1358 yet? No. Then fuck off. Pořád tady povídám o hlavním hrdinovi Geraltu z Rivie, i když vlastně o něm nic nevíte. Tak pojďme si to trošku představit. Geralt z Rivie, takzvaný Bílý vlk, je bílovlasý zaklínač a vědmák. Navzdory svému jménu, Geralt ve skutečnosti nepochází z Rivie. Mladé zaklínače však mistr Vesemir vedl k tomu, aby si vybrali nějaké příjmení, protože jejich jméno pak vypadalo důvěryhodněji. Geralt si nejprve vybral jméno Geralt Roger Eric du Hoyte Bellegarde
ale ve svědomí ho zamítl s tím, že je hloupé a zní domýšlivě. Jeho nejlepším přítelem je Marigold. Právě díky němu se Geralt setkal se svou životní láskou Yennefer, když tuto skutečnost oba dlouho popírali. Go away. Zaklínač 3 má nádherně propracovanou krajinu, proto si nejdůležitější místa ukážeme. Bělosad. Tato zámožná vesnice proslulá svými ovocnými sady, jejichž větve jsou na jaře obsypány bílými květy. Jedno z nejhezčích míst. Královský hrad ve Vizimě. Někdejší sídlo králu Temérie, nyní je město obsazené Nilfgaardiany. To místo je velice nádherné a propracované. Velen. Bývalé temerské provincie Velen se nyní stala válkou zpustošená zemí nikoho. Obyvatelé Velenu jsou chudí a navíc jsou tyranizováni příšerami a obludami. Novigrad. Tato metropole byla kdysi součástí Redanie, ale nyní se těší stavu svobodného města. Novigrad je největší město na světě a bezesporu i to nejbohatší. Tomuto domovu kultu věčné ohně vládne církevní hierarcha, ačkoliv šéfové místního podsvětí mají k chodu města také hodně co říct. Skellige. Skelligské souostroví je domovem litých válečníků, námořníků, kterým lidé z pevniny říkají piráti. A nikoli bezdůvodně, neboť ostrovy jsou pusté a živobytí jejich obyvatel pochází převážně z plundrování moře a z lovu ryb. Těchto pět ostrovů si mezi sebou rozdělili klany, jejichž vůdci se nazývají Jarlové. Pevnost Carmoran znamená stará mořská pevnost a patří zaklínačům. Před lety byla zničena a její obyvatelé byli vyvražděni během obrovského pogromu. Nyní slouží Carmoran pouze jako dočasné útočiště hrdce zaklínačů, kteří zde zimují předtím, než se opět vydají na cestu. Inu, hlavní místa máme za sebou a nyní se podíváme obecně na příběh. Příběh je tak dojemný a tak strhující, že vás nechá v rozpacích. Vzduch je cítit napětím a kouřem z vypálených vesnic, obávané Nilfgaardské císařství znovu útočí demolující severní království. Ale objevila se síla temnější a smrtonosnější. Mrzcí lidé, kteří velí svým oplechovaným armádám, nepochopili, že jejich konflikt je pouhou dětskou hrou v porovnání s divokým honem, hrozbou z cizího světa. Ale nyní divoký hon hledá pouze jednu konkrétní osobu. Osobu, kterou sám osud přiskl Geraltovi. Jedinou osobu, která je Geraltovou rodinou. I shall give her what she deserves.
Jak už jsem říkal, zpracování posledního Zaklínače je na velmi vysoké úrovni. Zaklínač oproti předešlým dílům má vylepšené RPG prvky, jakožto vylepšenou výrobu alchymistických pomůcek, jako jsou lektvary, odvary i barviva, vyspělej výrobní systém jakožto zbraní i zbrojí, dobře provedený boj, dynamický taktický bojový systém. Zaklínači taky přibyly petardy a kuše, vylepšený systém vývoje postavy, vylepšený systém znamení, bestiář, ve kterém můžete pochytit nějaké rady, jak proti dané příšeře, encyklopedii daných postav, které jste už potkali. Do hry byl později přidán i New Game Plus, což je možnost hrát hru od znova s vybavením, které máte z normální hry. Zaklínač 3 má od předešlých dílů plus koně, kterého si můžete i vylepšovat. A nyní se podíváme na samotné zpracování hry. Jako u každého RPGčka můžete najít v otevřeném světě stovky questů, které lze splnit, peníze, za které si nakupujete zboží a mnoho dalšího. Hra Zaklínač 3 Divoký hon disponuje rozlehlým otevřeným světem 35x větším než rozloha světa ve hře Zaklínač 2 Vrahové králů. Různými prostředími a kulturami, mezi nimiž můžete procházet, různé regiony s hlubokými kulturními referencemi, každá s nezaměněnou atmosférou, volné prozkoumávání herního světa bez zbytečného nahrávání, což je ten největší plus u Zaklínače. Dle vašich rozhodnutí si utváříte svět, realistické střídání dne a noci, dynamický systém počasí, žijící ekonomika, unikátní a hluboký herní svět. Popravdě svět je tak detailní a hluboký herní zážitek díky vizuálně atraktivní filmové prezentaci, plně dynamické osvětlení ze stínu efekty po celém herním světě, Geraltovi automaticky rostou vousy a v tom případě je na čase najít holiče. Já osobně preferuji holiče v Oxenwortu a vám bych radil to samé. Ve hře je také vedlejší karetní hra s názvem Gwent. Tuto hru hrají sedláci, pobudové v krčmách, a je velice rozšířená. Po celém světě, nebo v obchodech, sbíráte karty a děláte si svůj vlastní balíček, nebo hrajete s balíčkem již připraveným. Tato hra by nebyla špatná, kdyby jenom na ní pořád nikdo neupozorňoval. A máme tu první plnohodnotný datadisk se jménem Srdce z kamene. Datadisk Srdce z kamene nepřináší nic moc nového. Datadisk nám rozšiřuje území, a to konkrétně severní velen. Datadisk přidává 40 nových vedlejších misí a 10-hodinový příběh. Datadisk taky přidává runotepce, který vám vylepšuje zbraně a zbroje. A man who refuses to pay his debts. Well struck. Začíná to jako Zaklínačův denní chleba, normální zakázka na normální příšeru, ale zvrtne se to v tak složitou a propracovanou boudu, že to ani Zaklínač není schopen pobrat. Během příběhu seznámíte s cechem, který vás bude nutit dělat věci, které byste normálně dělat nechtěli. A bude jenom na vás, jak to skončí. Druhý a taktéž závěrečný plnohodnotný datadisk se jménem O víně a krvi. Datadisk O víně a krvi vyšel 31. května roku 2016 na Xbox One, PlayStation 4 a počítač. Učebnicový příklad, jak se dělají datadisky. Nová lokace se jménem Tusán, mnoho nestvůr, mnoho úkolů, mnoho zbraní, mnoho zbrojí, 30-hodinový příběh, vylepšení talentového stromu a vlastní vinice. God sent the beast to teach us a lesson. Kněžna Anna Henrietta pošle pro Zaklínače kvůli šelmě, která tyranizuje její panství. Geralt tuto zakázku přijme a když přijede do Tusán, zjistí, že to s šelmou je úplně jinak, než si doopravdy všichni mysleli. Geralt musí přijít této záhadě na kloub a dozvídá se velice nehezké věci. Jak příběh skončí, je čistě na vás. Tusán, the land of love and wine. Exactly how I remembered it. Shrnuto a potrženo, série Zaklínač je jednou z těch nejlepších RPG sérií, co mohl svět vůbec vidět. Série Zaklínač si budeme vždycky spojovat s tím nejlepším soundtrackem, s možností rozhodnout se, dechberoucím, dojemným a hlubokým příběhem, super prostředím a nejlepšími hereckými výkony. CD Projekt Red
si za hru Zaklínač 3 Divoký hon odnesl několik desítek cen, jak tady v Česku, tak v celém světě, a stal se nejlepší hrou za rok 2015. Kdybych měl Zaklínače 3 Divoký hon plus DLCčko Srdce z kamene o víně a krvi zhodnotit, plusy u samotné hry je otevřený svět, nejlepší RPG prvky, super příběh. No, znáte to, prostě dechberoucí hra. Minusy tam občas bugy, ale jsme lidi a nejsme dokonalí. Samotnou hru Zaklínač 3 Divoký hon hodnotím 10 z 10, protože je to ta nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál. Tady Srdce z kamene bych už hodnotil hůře. Plusy, super soundtrack, vcelku dobrý příběh a nové zkušenosti. Minusů tady bude ale víc, místy mi až nudné, runotepec, slabší konec. Datadisky budu hodnotit ne od 0 do 10, ale od 0 do 5, protože je to datadisk, a tomuto datadisku dávám 4 z 5. Poslední a závěrečný datadisk o víně a krvi. O víně a krvi bych hodnotil plusy: nová lokace, nový příšery, nový příběh. Jediný minus, který bych tam našel, je vaše vinice. Do vinice investujete mnoho peněz, které vyděláte, ale nic se vám nevrátí. Nejlepší DLCčko, které jsem zatím hrál, je o víně a krvi, a proto hodnotím 5 z 5. Já osobně hru Zaklínač 3 Divoký hon považuji za tu nejlepší hru, co jsem zatím kdy hrál. Pokud jste milovníky středověkých RPGček, doporučuji, velice doporučuji, pro takovýhle lidi povinnost. Je možné, že jsem na hodně věcí zapomněl, nýbrž to by se mi do toho videa nevešlo, ale doufám, že se vám recenze líbila. Pokud se vám recenze líbila, můžete olajkovat, okomentovat a ozdílet. Pokud se vám líbila tady ta recenze, nebo se vám líbí mé předešlé recenze, nebo chcete vidět další recenze, můžete mě odebírat, můžete mě na Facebooku a my se uvidíme příště. Takže se mějte a ahoj.